Zdravím všechny, úžasná pevnost a já jsem to vítám u nového videa. V dnešním videu budeme se čelit s tou mini noobům a nebude to žádná sranda, jak víte, mám tady takové speciální taktiky a speciální ledové věci, kterými budeme chránit tady tuhle čestku, ve které je umístěna speciální hlína a tientička, protože tihle malí mini noobové, kteří jsou umístěni v této vlastně nádobě nebo sklenené zdi, která je zatím chrání, jsou takové potvory, že oni těží hlinu tím, že ji prostě dolují tentičkama a podobně a dělají nechutné prostě díry v krajině. Já se schválně pojďme se něco takové vidět, tady koukám, že ne, a tady nějaký pekelný lucky bog, když tady teď nějaká díra. No dívejte se, to je česky, víte, je tady speciální hlína, mají tady minecarty v TNT a nějaké tentička, takže tyhle potvory prostě vezmou tentičko do ruky a odpalí vám klidně barák, když tam máte hlinu. A to proto je musíme nějakým způsobem dneska porazit a zničit teda. Nevím, jestli se nám to podaří nebo ne, ale za pomocí těchto věcí a pastiček by se nám to snad podařit mohlo. Tady na začátku jsem stál takového speciálního, nevím, soul sand na půl ledového, nevím, chodníku nebo jak to nazvat. A chtěl bych vám něco ukázat, co dneska budeme využívat, a to teda hodně. Takže dívejte se, jo, normálně klasický soul sand normálně jdu. Viděli jste, jak jsem šel jako rychlosti, jo. A když je pod soul sandem led, což je taková speciální, jak to říct, prostě věc z Minecraftu, tak vám člověk jde takto pomalej. Víte to sami, jak pomalej jdu, víte, jde to poznat, prostě jak pomalej jdu, dívejte, víte. Fakt reaction, než jdu tady vedle, tak jdu docela celkem rychleji. Jako nejdu tak rychle jako po normálních blocích. To jde člověk úplně rychle, ale řekněme, že ten led umístěný vlastně pod tím soul sandem zpomaluje vlastně chůzi po soul sandu, kterou dneska tady využijeme hojně. Dobrá tedy, takže jo, jdeme teda k té česce a začneme teda se stavěma těma pastěma, jak říkám, dneska to bude v ledovém duchu, dokonce i tady vidíte nějaký speciální stlačený led, nebo jak to nazvat, takže jdeme na to. Fajn, takže máme tu teda ty malé mini nuby a proti ním asi nejlépe fakt fungují ty pasti, které jsem tady aplikoval, takže bych teďka asi nejraději předělal tady tuhle plochu vlastně na led. A na houby je, že dneska to není tak, že by ti protivníci byli nějakým způsobem jakoby proti nám, ale oni jsou tak jako na bok, když se tak podíváte, jo. Takže tady tohle chrání bude dneska něco těžší než obvykle, protože mi přijde, že cokoliv bránit z boku je takové, nevím, je to přijde složitější teda, nevím jak vy, ale mně se tak teda tak zdá, že to teda složitější je, nevím. Asi každý to má jinak, dejme tomu, ale nevadí. Myslím si, že i přesto je to teda docela tak složité, protože prostě bojovat z boku je to také nepřirozené. Většinou teda, když se utkávaly armády, tak čelili proti sobě a ne prostě, aby čelili takhle z boku, že? Je to takové zvláštní docela dost, no. Takže zkusím se teda zabezpečit, jak nám to půjde. Já mám sice u sebe víc druhů těchto různých věcí a teoreticky bych asi i ten survival mohl použít a nebyl by to asi problém. Ale řekněme, aby to bylo zajímavější, tak klidně už ten survival na tu stavbu si nechám, protože pak by nemělo by smysl mít tolik těch vlastně bloků u sebe takto nastakovaných. Kdybych to měl takhle mají v kreativu. A tak na začátku bych vám to tak rád ukázal, než aby ti creepři tady odbouchli, že bylo by to tak lepší. Fajn, takže jo, tady máme tady ty soul sandy, ty nám budou zbrzdovat ty naše nepřátelé. A já teda doufám, že dost efektivně a mezi ty soul sandy vlastně naflákáme tu ledovou stěnu pomocí těch spajků a dalších věcí. Takže uděláme tady, aby to nemohli takhle projít. Trošku se tady pojistíme, jak se říká, protože nechceme, aby nás ty potvory nějakým způsobem obešly, vidíte sami. Že tyhle potvory jsou úplně na střepu, jak se rozřežou a zničí úplně, no jo. Žádná taková. No a samozřejmě já se ještě zpomalím těma freezing spajkama. Pokud nevíte, jak moc efektivní jsou, tak se dívejte, jo. Mám dám armor a dám mi to slowness a dokonce trvá i damage, i když teďka mi to teda až takový damage moc nedávalo. No minimálně slowness to dává, hele, to vám říkám určitě, že je pravda. Takže tady tyhle slownessy, ty jsou docela dost efektivní na to, abychom se nějakým způsobem zbavili nebo je nějakým způsobem porazili. Myslím, že to bude dostatečně efektivní. Tady to můžeme klidně takto pošefit a zabránit tak, aby tady přelézali tu stěnu. Jo, tak to bude docela v pohodě, si myslím. Na. Samozřejmě tihle nubové neumí skákat, nebo jakože, že by takhle ty sousedy přeskočili tak jako my. A tady jsem se docela spletl, tak to trošku tady musíme opravit. No, paráda. Takže nepředpokládám, že by přesto přešli nějak rychle, no dívejte se na to, jo. Prostě slowness úplnej, tyjo, obrazovka se vám přiblíží a pomalinku tady moc extra nevidíte. No jo, aspoň se můžeme lépe soustředit. A jsme přiblíženější na tuhle mapu, protože my nechceme rozhodně, aby nás tyhle mini noobové porazili. Já si myslím, že možná by na ně nebyla ani potřeba ta past, protože oni určitě nemají takovou sílu, tolik životu a podobně. Ale řekněme, že já mám rád ty pastičky v Minecraftu a hlavně když jsou ledové, protože takové ledové pastičky, to je prostě drsné na to, že prostě z ledu vycraftíte takové pasti. Já si myslím, že je to rozhodně takové zajímavé a tak uvidíme, jestli teda sakra, jako nemusel jsem si to teda položit pod sebe, to jsem trošku vůl. Ale tak nevadí, myslím si, že přesto tady ten západ bude zajímavější a celkově takový zajímavý. Jo, tady máme ještě nějaké ty ledy, můžeme tady dělat klouzací arenku úplně pořádnou. Myslím si, že už přes tuhle obranu se k té česce nedostanu a pokud ano, takže to nějakým způsobem ubráníme. Ty potvory snad budou neprve po nás, takže důležité nebude jako ubránit tu čestku, ale nechcípnout, aby se k té česce nedostali, ale tak řekněme, že mi to už tady trošku
pošefíme těma spajkama, že? My jsme takový, tyjo, nadšenci dobří, no jo. Tak dívejte se na to, když tady máš takhle ty spajky, tak si myslím, že teďka už se k tomu úplně tak snadno nedostanou. Navíc jsou to noobové, tím mozek moc nepoužívají, takže myslím si, že ti až takový velký problém dělat nebudou. A i tak si můžete do komentářů tipnout, jestli myslíte, že vyhrajou noobové, nebo vyhraju já. Samozřejmě za předpokladu, že budeme mít oba dva stejný počet životů, tedy ten jeden základní v Minecraftu, že pokud teda zemřu, tak jsem prohrál. Za těchto předpokladů k němu můžete si tipnout do komentářů, kdo si myslíte, že vyhraje, jestli já. Takovej, no řekl bych docela i v Minecraftu profík, už hraju přes 6 let, znám spoustu taktik, pastí a podobně. A nebo tady tíhle mini noobáci, kteří slintají jenom normálně po hlíně, mají tady slinu, normálně nartek, ani se nemějí pořádně utřít normálně, takže já si myslím, že to je celkem jasné, komu byste měli fandit, ale nebudu vám to tak nějakým způsobem spát ani dávat před vás, ale řekněme, že klidně to typnout můžete a brzy uvidíte sami výsledek, jestli si pletli nebo ne. Já samozřejmě na dnešek jsem docela poměrně slušně vybavený, není to samozřejmě maximálně nějak extra výbava, takový prostě, jak bych řekl, diamantový standard, tak nějak. K tomu rabi lucky bow z tak shipu, myslím si, že je taková ideálka celkem. A než začne ten souboj, a nevím, jestli to jde i tímhle, ne, to jde mečem, a škoda. Tak budu muset sníst teda ty jablka. Já tak nějak už pomalinku jsem ready, já ještě tak moc té přípravy nepotřebuji naštěstí, takže to docela paráda. Při horším budu, když tak ještě nějaké ty freezing spiky používat spíše, a jinak jsem docela na tom jako v pohodě, dívejte se jo. Máme tady krásně připravenou past na česku, že jo, s hlinou. No a my jsme taky docela dobře naredovaní na takovém ledovém paláci, nebo no spíš placu, protože to palác vůbec není, je to spíš plac, takové náměstí ledové. A s takovýma spajkem, ale dívejte, jak pomalinku půjdou. Já si myslím, že na to se rád dobře zalagujou teda. A myslím si, že můžeme přijít na tu zajímavější část, a to na válku, která bude rozhodně stát za to. A vím to, že mini noobové už se na nás pouští a snaží se přejít tady ty spajky. Jo, těch je... Tyjo, 100 mini noobů, no jo, vy potvorím, počkejte, až vykouzím nějaké speciální lucky bloky, ale oni už to přecházejí? Cože, jak to od nich odrazovně se to? Hej, ale vy potvorím, vy máte chcípat jako pořádně. Ne, oni se nemají přiblížou sem, vidíte to úplně? Ou, oh, tak to mi úplně odrazilo, hej, tak to je drsné teda. A tak trošku jsme aspoň nějaký způsob, jo, tak tyhle tvary dobře zabrali, to jsme dobře jim tu populaci skrouhli, ale tak teď už nejsou na jednom nic, teď už teda rozkutálení všude možně, no. Hej, ale vidíte, tak to úplně odrazilo všude. Hele, vy potvory, tady to nebudete přecházet, jo. Protože tady má, když to přejdete, tak budete brzo už u mě. O, to bych nechtěl úplně. Ale vy potvoráci, jo, tak se to dělá. Hezky odhodíme. No a ten rabi lucky bow docela dost pomůže. Ale ty potvory si nedají říct a nedají. Oni stále půjdou za tou hlínou a docela se obávám, jestli někudy neprojdou, nevím. Ha, ty potvoro malá, ty tady schytáš ránu. Ha, oni se dostali semka. Oni už prolezli tu obranu, tak snad rychle něco dobrého na tom luku. Prosím. Ne. Oh, sakra, hej, ještě že tady teda mám to zlaté jablko, jinak by mě ty potvory normálně snad zabili, nebo vyhráli nade mnou díky té lávě. Dobře, moji obranu docela prošli, protože jsou tak malí, že ty spajky pomalu na ně ani neutočí, ale dobré. Haha, ten potvorák to dobře schytal teda. No co ty malý noobe, máš se mnou problém? Já si vás pořádně vyklepu a naklepu. Nemáte sebe menší, když možná šanci máte, je vás to přece jenom. Oh, a oni mě hodí na ty spajky, to jsou potvory. A šípy mi už došly, dobré, tak mám teda ještě za ty jablka. Hlavně mě nesmí zhodit za těma ostatníma, protože to je docela nepříjemné. A oni mě zhodí na ty spajky, oh, ne. Ty jo, dobře, dámy a pánové, dávají mi docela zabra. Hej, víte, oni chtějí potom po té čestce normálně úplně, ale než chtějí zabít mě, já to tam na nich vidím, víte? Jak mě chtějí zabít úplně, jenže mě tady ten slonec docela vadí, protože nic nevidím, super. Hej, mi to, jo, já jsem si myslel, a to je potvaráček utekl, no jo. Já nedržím musím ochránit tu čestku, takže za čestku, au, ty dobrý potvarák, má docela dobrý ten block hit range, nebo jak se to nazývá úplně, jako slušné teda, dobře, malí potvoráci prorazili tady tyhle obrany, ale myslím si, že voda je spláchne, protože to je jak hajzlový pavouk prostě, jo, ty potvoráku malej, hej, my těme nasekáme, tady, o sakra, no, to jsou dobré potvory, tak víte co, já mám ještě plán B, který jsem měl promyšlený celou dobu, ne teda takhle, to jsem teda promyšlený neměl, ale že skočím vlastně na tu čestku. Pokud teda nebudu takovouhle malinkatou slowness, takže ještě 2 sekundy počkáme a půjdeme tady na tu čestku, čímž ji ochráníme. Dívejte se na to. Asi to víte sami, že česka se nedá otevřít, když na ní jsou bloky, takže tímhle ještě ochráníme aspoň tak nějak, jako plánoval jsem tam zůstat, ale to se mi teda moc nepodařilo. Ho, oni se mi přehazují z jedné strany na druhou. Tak počkejte, ještě to vyzkoušíme, tam se dostat k té čestce, což nevím teda, co se mi podaří. Tak a jo, super. A teď se vysmažíš sami, víte to, jo? A jak se vám líbí ledové spajky, to je paráda, co? A když koukám, že jste docela dost tady friznutých, no jo. Budu je muset teda nějakým způsobem porazit normálně, protože vidím, že tyhle spajky ještě tak účinné nejsou. Ale dobré, že oni dokážou otevřít obsah truhly, protože
A je nenapadne tu truhlu vytěžit, což je docela fajn, že jsou tak hloupí. No přece jsou to mini noobové, tak co byste od nich také chtěli. O, já dávaj damage, cože? Tak to nevím teda, hele. Tak to počkejte, počkejte. Tak oni jestli se snaží dostat dovnitř, tak já budu teďka venku, a oni se budou snažit dostat ven. Tak já použiju moc. Hej, dobrý damage dávaj teda. Oni mě ještě můžou porazit, tak tady to docela takové, že se nejsem doma jistý. Že mini noobové, oni jak jsou malí, tak se pomalinku nedá jen trefit, jsou to prostě fakt mini noobové, které prostě ani doma člověk nemůže fakt jako ani zastáhnout, ale jako vidím, že ta diamantová sekera na ně teda jako útočí dobře. Je krajím jak salám normálně, úplně až tak. No co vy potvory, máte se o problém? A hej, že je teda. Jako naštěstí mají asi méně životu, nebo jako vypadá to, že ta diamantová sekera na ně lépe útočí. Hej potvoro malá, ty mě neporazíš, je to jasné? Já ti dám, že mě ještě porazí ti malí noobové. Kdyby teď kolik mám životu, ne? Já bych potřeboval nějaké jídlo nebo tak něco úplně, ale nevím, nevím. Že já bych potřeboval i taky diamond match a takové věci, no jo. Že kdyby tady bylo aspoň to jídlo, že? Že z nich to padají nějaké posmrkané kapesníky nebo toaletní papír, nějaký zbuchlany. Nemám tušení, co přesně to je, nebo co to má znamenat, ale co rozhodně vím a chci, je, aby oni byli mrtví. Takže řekněme, se mi postaráme. No jo, no, co vy hlupáci, nejde vám to říct čestka, že? No přesně tak, já jsem svině, hele. Já pořádně vás naklepu. Ale ty spajky možná si neubírají životy, podle mě jim dává jenom tu slowness, já se nejsem jistý, jestli, že já když jsem na nich byl, na těch spajcích, tak mi teda neubírali. A tak i kdyby dávali slowness, tak jsou docela dost efektivní. A hele, tyjo, pár rán a bude po mně, hele, to se mi nelíbí, protože jakýkoliv noob, kdyby mě zabil, tak je to docela takové na... Hou, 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 půl života, jako, to je docela dost jako na féra, teda jako složité, že bys to mini noobu mě porazilo tím, jak jsou malí. Já bych potřeboval jídlo, hele, já nechci prohrát pro taky noobům, hele. Tak já to nechám tak, já je porazím zkušenost, že oni se můžou kdykoliv portnout, že? Tak počkejte, já rychle tady pokázím tam na strom, doufám, že nespadne na mě. Protože mě spadlo, tak mě zabije strom, to by bylo úplně total. A uděláme si meč teda, i když nevím teda z čeho, no asi ze dřeva, no v tom případě. Protože já se musím najít ananasu, protože já se nechci nechat zabít noobama. Že by tak, aby to byla potupa, jako stát se to může, jo, stává se to určitě denodenně, ale nemusí se to stát zrovna mě, tak já doufám, že to není nějaký ten noob někde, protože to by bylo docela dost nemilé. Tak jo, užím ty ananasové kostky a brzy se k vám, milí přátelé, vrátím, nebo spíš nepřátelé, jenom se trošku potěším těch ananasů, protože, no jako řekněme, že s hladným žaludkem je člověk protivný, a já obzvlášť, takže se musím pořádně najíst, protože bych jinak byl teda pěkně toxický. A to jo, nikdo nechce, hele, to fakt nikdo nechce, jako můžete si říkat, že to chcete vidět, ale nechcete, hele, nechcete. No a my ještě teda stále nemáme dostatek toho jídla, jako půl života je docela málo, už i teďka při skákání se můžeme zabít, čímž by teda ti mini noobové vyhráli. Jako teoreticky je můžeme normálně porazit, že nemáme úplně blbý, že půl života je prostě, nevím, je to fakt jako docela dost hardcore, mi tak nějak přijde, jako stát se fakt může cokoliv, můžu třeba, nevím, špatně se narazit nebo se nechat špatně hitnout, nevím teda no, jestli tady tohle je dobrá volba, jít semka teďka aktuálně. Že má nějaký noobík, který přiběhne a udělá tuš a je po mně, ne? Tak jako můžu opatrně zkusit, zahrát se na profíka a nějakým způsobem je jako pokosit, ale řekněme, že to tečne vzdálenosti a opatrně. Nesmí žádný, hele, za předpokladu, že žádný mini noob mi nedá ránu, tak je porazím, ale bude to teda pěkně natěsno a nesmí tady žádný nějaký z mini noobů volně běhat v přírodě, jinak teda ho nezasáhnu dostatečně a porazí mě, že? Tak jako, zkusíme to opatrně tedy no. Mohl jsem se najíst, nechat se vyhýlovat, ale řekněme, že risk je zisk a vidím tady konečně ty ananasy, ale oni jsou na druhé straně. Tak je tu někde nějaký noob poblíž, který bychom mohli hitnout? Tak nějak opatrně, a jo, tady tenhle. Tak to, od toho jsme se zbavili. Tak, ty tu máme nějakého dalšího nooba. Tenhle se tady buguje od ty trny. Potom je tady další. Oh, kam skáčeš, hele hochu, tady nějaký malý prcek, a už jich tam tolik zas moc není, hele, že by to bylo nějaké extra originální, už se mě jenom musíme postarat, takže počkejte, udělám teďka tady tyhle spajky úplně nové, a dobrá tedy, já mám půl života, ale aspoň víte, že jsem fakt profík, takže počkejte, vy potvory jedny, jsem profík, že zabijím prostě nooby pasti, že, já jsem se lekl, že tam už dám nějaký další mini noob, ale jako v podstatě jsem, protože mám půl života, kdyby oni mě správně trefili, tak je po mně, že? To docela dost riskantní mi přijde. Takže já se jich musím zbavit. No jasné. Tak jo, myslím, že to jsou všichni. A že jsme teda nějakým způsobem tuhle válku vyhráli. Já to teda ještě z kontrolu. Obhlédnu tady to okolí, jestli třeba někde není ve vodě nebo takhle nějaký noob. To by bylo docela problém. Teďka se za mnou objevil, ne? Noob, že hello, motherfucker. A to by mě zabil, ne? To víte, že jo, žena taková, hele. Toho bych se teda dožít nechtěl. To bych radši se nechal jako porazit, než aby mě nějaký minul porazil, nevím, nevím. Ale vypadá to, že jsme tady tu Českou ochránili před tady těmahle nájezdama, můžeme opět zadělat. Jenom jsem se chtěl podívat, jestli náhodou něco neukradli a vidíme sami, že ne. Takže vypadá to, že 100 noobů jsme porazili, ale raději ještě obhlédneme to okolí.
abychom se tak nefandili, protože oni můžou být tak malí, že mohli by teda zalezli třeba někde v té skulince tady, nebo někde v tom stromě, já nevím, jako možnosti je spousta, že? Člověk nikdy neví. Takhle opatrně to vhlédneme to v okolí a myslím si, že teda jako pokud se nepletu, tak tady ve vodě maximálně by byl nějaký jeden, ale vypadá to, že není. Jo, pohoda, jsou tady nějaké ryby jenom tady ve vodě. Hele, ryby, to je vlastně jídlo. Poty potvoro. My tě nemají, nemusíme naprud chytat, my s těma je takhle sekerou ulovíme. Tak se to dělá, tyjo, v těchto krajinách. Dobrá tedy, takže vyhráli jsme nad 100 mini noobama. Zabezpečili jsme teda tu hlínu proti ukradnutí a můžeme se teďka šťastně a v pohodě vytěžit si vlastně ty ananasové kostky, dát si pořádně do nosu, jak se říká. A to vždycky na závěr, na takovou špetku, můžeme zkusit tyhle pekelné lucky bloky a myslím si, že tyjo, my docela dobře jsme to zvládli je porazit. Jo, pasti jsme skutečně udělali dobré, ty ledové, sice ano, ty ledové spajky neubírali žas nějaký extra damage, ale tak řekněme, že jako na ty mini nuby to až tak moc nebylo potřeba. Důležité bylo, že to zpomalilo. A že jsme měli nějaký způsobem čas je porazit, sice nám došly šípy, takže více šípů určitě není nikdy chybou. No a my se nyní můžeme pustit do toho otvírání lucky bloku, co se na to těším a doufám, že mi to nepodrazí nohy a že to bude něco užitečného a dobrého. Těžko říct se skrývat tímhle otazníkem. No, jak říkám, celé video risk je zisk, takže kdyby náhodou tady umřel, tak se sama raději tady rozloučím, takže pokud se dnešní video líbilo, rozhodně zapojte na like, větší sdílení, ananas je dobrý, mini noobové jsou špatní a zatím tedy ahoj a my to jdeme teda zkusit. Aha, obrovitánský zombie obr. Naštěstí nás nevidí, protože jsme tak malí a je tak hloupý, že nemá inteligenci na to, aby poznal, že jsme tady vedle něj. Takže až tak nic hrozného to naštěstí nebylo, ale i tak, mějte se hezky a zatím tedy ahoj! Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.